Jaká je to pota? Brutální. Kam asi umřu? Něco se stalo s kolem, kámo. To je fakt blbý, no. Čau, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu to bude z Hanácký stezek. Teďka jsem tady na takové střeše, na takové základně. Tady vlastně nám začínají ty stezky a tady to v lese je to takhle krásně namotaný, už jsem tady dělal spoustu videí, takže určitě se můžete kouknout. No a dnešní video bude takový na pohodu, ale ještě předtím, než pojezdíme tady ty skvělý super traily, tak se pojďme kouknout na cestu semka. Takže jdeme na to. Hej, kam ta průločí nejde furt. Ale jako já lístek mám, ale mám zaplacený kolo. Komu naučíte tomu kolu, jako? Tam nejdem, že? Dobře. Takže výborný, aspoň víme, kde vystoupit. Kde vystupem? Tak prostě vystupem. Jo, tak teďka se dojeli tady tímhle vlakem. Ne, dělám si strandu, jeli jsme nějakým moderním, s klimoškou, jsme tady s kolama. Nazdar, Olivere. Máme tady svoje rakety. Co tady máš, Olivere? Ukaž nám to. Co to je? Já tady mám Canyon Neuron CF10 asi. No, tak to znamená, že to máš karbonový. Tak jo, a teďka nám ještě popiš to kolo. Jaký to má zdvihy? 2 metry. Jak? Já nevím, jaký to má zdvihy. Počkej, to si jaj, prdel. Jak je nevíš, jaký to má zdvihy? Pneumatiky od Michelinu, můžete je vidět Race, Nuke Proof, tady tyhle ňamky. Můžete je vidět hezky od Foxu, prostě zadní tlumíček, že jo, prostě ta raketa. Klidně do vesmíru bych si letěl, úplně v pohodě. Kámo, však ty pláště nejsou od Michelinu. Je to trošku zrazlý. A já tady mám klasicky moje whiteyčko, na to už jste zvyklí, to už znáte, kdo neviděl bajček, tak se může kouknout. A kdo jste tady nový na tomhle kanále, tak určitě budu rád za odběr. My teďka vyrážíme z tady tohohle nádraží v Prostějově na Hanácký stezky, čeká nás krásných 10 km, takže si myslím, že se užijem, kolik je dneska teplota, jaká je teplota? Brutální. Brutální. Je fakt jako brutální vedro. No a ještě taková storka, než jsem dojel na hlavní nádraží v Olomouci, tak jsem samozřejmě klasicky nestíhal, no prostě hruza, no. Teďka pokračujem v našem tripku na Hanácký stezky, tak jdeme na to. Kam ty baťoj dá? Počkej, ty to tam pak necháš. Já to nějak zamaskuju. Tudu. Jo, a takhle vypadá stoupák na Hanáckých stezkách. Toto je úplně spodní část, kdy vlastně dojedete traily. Není to prudký, je to takový příjemný, takže pohodička. Jedu takhle Bugatti asi pravděpodobně. Jsme nějaký hezký Ferrarky, vole, nebo Lamborghini. Člověk na kole, ne? Na Santa Cruz snad. No, přijedu, hej, přijedu v Lambu, vole, a uvidíš, jak přiběhne, vole, Adelka. Okay. Co, můžem? Jo, jeden. Tak jo, jedem tady modrý trailík. Tady se na to šlape. Tady je takový jumpík. Tady další. Je takový na placku. Tady lávka, to projede manuálem. Tady skok. Jo, na to nebývá moc rychlost. Kořinky. Tak a tady odbočíme na modrou a šlapem na takovej dvojáček, který je hodně na placku. Tady dáme manuálek a bunny hop. Je vedro, kámo, nemusíme to jet v kuse, ne? Kam asi umřu. Tak jo, a tady přichází taková část s takovýma klopenkama. Tady nějaký skočky. Jo, a tady přijde taková věc, kterou já rád nemám. Taková dřevěná. Nevím, kdo to stavěl. Tady tabla. Hodně pěkná lavice. Tady shark fin. Tady bychom mohli dát vypát. Padlo to tam, tady manuálek. Pokořené. Wow, ty vole! Tak, teď jsem myslel, že jdu. Holy shit! Tak, teď mi spadl i řetěz. Tak to bylo hodně bajt. A tady smyček. Hej, já se tam málem letěl, lochu. Fakt. Jo. Tady kam, jak je ten transfer takovej. Já jsem přepál úplně na placku. Čum na můj tlumič. Holy shit! Ty zadní, jo.
No tak tlumič je jenom jeden, vole. Přední je vidlice. Háček. Yes, a jsme tu. Tady nám začínají traily. Tak jo, jedem tady. Další trailíček. Teďka tady. Kámo, no dobrý, já jsem myslel, že nemám řetěz. Ale mám, takže v pohodě. Pochu, co to je? Hezky, tady krásný zatáčky. Je to teda takový šlapavý, takový C-čko, proto se to asi mne hanácký kros. Hezky, krásný takový tobogánky. To je hodně dobrý. Tak tady zpátky nahoru. Potrénujeme trošku na nějaký endurka. Okay, je tady šipka doleva. A kámo, to už nevyjíždím. Oh, tyjo, to je nějaký skoček. No, tak to je takovej maličkej. Jumpík. Hezky. Takový endurko. No, takový maličký klopenky. To už vypadá trošku líp. Oho. Tak nevím, no, tady chyběla trošku klopka. Tak jo, a teďka nezbývá nic jiného, než si dát tu červenou. Tady takový skoky a přijde takový dvojáček, celkem velký. Oho. Dobrý. Ty vole, něco se stalo s kolem, kámo. Jo vole, něco je v prdeli. No, vypadl třetas. No jasný. Aha, to je až tak, jo. Kámo, jak si to mohlo stát? Nevím. Hej, tak hledá to očroubovat, to vodítko. Chceš to očroubovat? No nechci. Ale já nevím, jestli mi něco jiného zbývá. To tam nedáme. No právě, to má jde prohlíc. Tak jako koukejte se na to, jo. Prostě tady je převodník, z toho převodníku ten řetěz jel. A nevíme prostě, jak to tady přes to vodítko nasadit, takže hledá to prostě očroubovat. Protože tady to přes to jako nějak nenasadíme, že? Hej, koukneme se na té základně, jestli tam jsou kleště. Že sem dáme řetěz. To je podle mě ono. Ale kámo, tady vůbec žádný nářadí není. Takže výborný, takže super, no. Tady žádný kleště na rychlost spojku nejsou, no. Jej, tak tohle fakt ne, jako. Tak jo, pokračujeme dál. Jak už jsem říkal, už je to spravené. Doufám, že už to teď bude v pohodě. To tu má. A to se to nějak objel. Tady jsem to lehce objel. Co to tady je do prdele? No tak už vím, vole, proč je to tady objízdný. Tak teď se máme šel přes rodla. Tady takový velký dropík. No takhle v pohodě. No ta. Jak jsem tam málem šel, tak jsem nějak blbě došlápl. A trochu mě ta bolí kotník, ale... To se občas stává, no. Op. No tak to tam vůbec tam měli dát tyjo, něco, že to není v provozu, a ne ty vole, to tam takhle udělat, no. Jsem trošku nasranej, ale měl jsem se na to líp kouknout. Co? Nic, vás se poblou. Kámo, až tak blbý? Jdeš blit? Holy shit. Kámo, tak to je hodně blbý, tak to je hodně blbý. Holy shit. Tak to je fakt blbý, jo. Jsi v pohodě? No tak to je závěr dnešního videa. Bohužel Oliverovi se neudělalo dobře. Beru to trošku na sebe, protože byl to můj blbej nápad, jelikož bylo fakt teplo, svítilo slunko a jeli jsme prostě semka na hanácký stezky ještě vlakem a tak, takže i mě bolí hlava, přiznávám to. Oliver asi málo pil, prostě možná to přehnal nějak, prostě s ježděním, nevím. No, takže prostě není to vůbec dobrý, no. Chtěli jsme dneska si pořádně zajezdit a tak dále a tak dále.
Měli jsme v plánu spoustu challenge, proto jsem si říkal, že vám i dneska natočím tohle video, že si užijem super den. Začátek byl dobrý, to jsme se zesmáli všechno, no a postupně to bylo čím dál horší a teďka musíme jet už autem, protože vlakem to nemá smysl a no prostě je to blbý. Projezdy, které jsme natáčeli teďka před chvílí, tak s nimi pomáhal Martin, ten už jel dom, takže pokud se na to dívá, tak moc děkuji za takhle pomoc, protože Oliver bohužel by to nezvládl a tak no, takže já Olivera teď ani nebudu točit, prostě není mu dobře, takže necháme to tak být a já doufám, že se s ním potkáme v plné síle. A co chceš být ve videu? No pojď, já to tady zhrnu. Zhrnu to, prostě neopadlo to podle představ. Každý věc, co jsme tady my s Filipem zažili, tak byl hrozný. Jako zábava byla, ale prostě aspoň jedna katastrofa se musela stát. Teď to teda bylo na mě, jo. Naštěstí hodná paní, že? Dal nám teda kofolu, plnou petku, takže to je taky dobrý. Kterou jsem teda v zápětí hnedka tady vyblil do křáku. Prostě pojďme to divákům zhrnout, čím to teda bylo. Čím to teda bylo? Asi málo spěl, že? Ale málo jsem pil, oběd jsem měl malej, nic jsem nesnil, bylo to špatný prostě. Teďka můžem divákům doporučit, ať hodně papají, hodně pijou, obzvlášť v takových vedrech, pokud nechcete panout jako Oliver. Dopadá to takhle prostě. Dopadá to prostě takhle, no. A já se teda opět přiznávám, mě taky teda bolí hlava, jako fakt, takže možná taky to na mě trošku dolehlo. Ale blídá teda nebudu, doufám teda, to kdyby jo, tak vám ještě dám info. Ale myslím si, že moji skalní fanoušci jsou na to zvyklí, protože v mých videích to bývávalo hodně často, ale to nebylo úpalem, to bylo za něčím jiným. Ale to je no, to už zase zabíjáme někam, kam nechci. Díky, že jste se koukali na to video, díky Oliver za pojezd. To by taky. Dejte like, odběr a když tak to sdílejte, pokud se vám video líbilo. A já se budu těšit u dalšího videa opět v neděli. Tak se mějte. Čus.